Humín, no fuj! Cítím to až sem, Humín. No co? Humín, ty ses posral! Stydíš. Příště si prdíš. Kup na stránce fishyshop.cz plínky. Ještě než začne tohle video, tak tady hoď like, dáme takových 5000 likeů na tohle video, já vám věřím, a každopádně dáme do konce tohle roku 200 000 odběratelů, my jako Denny Armáda to dáme, takže mrskni tam ten odběr a užij si video. OK, čekali jste na to, máte to mít, zase jste mě to všude psali, Fizíček vydal nějakou prostě kravinu, OK, tak jo, jdeme si na to každopádně zareagovat, OK, jdeme na to, tak jo, zdravím, já jsem jeden vašeho videa, dneska tady máme nové video a dneska se podíváme, spím ve své Tesle za jízdy, šílený prank. Bude to naprosto brutální, zase šílený. Prostě je to Fizíček. Každopádně, pokud chceš, abych tě pozdravil v příštím videu, tak tady nezapomeň. No, můžeš tady dát like, můžeš tady dát odběr na tohle kanál, protože 200 000 odběratelů dáme do konce roku. Já tomu věřím. A pokud chceš, tak se připoj jako člen a pozdravím tě v příštím videu. Jdeme na to, nebudu to zdržovat. Tohle video bylo. Tohle video zase bylo zase extrémní. Tohle video bude extrémní. Fizi, nemám nic proti tobě, prostě seš můj dobrý kámoš, na kterého se prostě všichni rádi koukáme. A já na tebe rád reaguju. Neboj. Čau, já jsem Nou Fizi a dneska ahoj. Jsme si pro vás vybrali takový výtěhoj spíj, dívej. Jak se můžete podívat, jsem tady společně s Vítěhou. Čau lidi. To je debil. Ach jo. Čau lidi, čau lidi, zdravím vás. Lidi, tohle z toho ahoj lidi. Je dost vymakaný autopilot, takže si myslím, máš autopilota, on má stíhačku. Dneska vybrankujeme nejdříve Humiho, Humička. Pak McDonald's a nakonec třeba KFCčko. Já doufám, že se to všechno povede. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, nelíbilo. Pište dolů a pořád uhodně ne, a uhodím a tebe. A do tlačítka zvonečku. Přesně tak, takže je to naprosto šílené. Si nebudeme okecávat a myslím si, to, že můžeme vyrazit. To hrozně no, šílené. Jak se tak na tebe dívám, tak ty už to tady takhle pěkně šteluješ. No, šteluj tady GoPro, aby to bylo štel, vidět. Našteluj si, takhle si našteluj. Myslím, že když našteluj, tak to GoPro z toho okýnka určitě neuvidí. Neuvidí, nikdo to neuvidí, já to neuvidím. Nikdo to neuvidí. No, Humi by měl být za 15 minut u nákupního. Běžte, ušeďte, poškrabte se na zadku a vyjeďte. Je pravda, tak jo, takže se pořádně vyboutej, obleč se. Snad to zaskoukám, kámo, snad naposled. Snad poslední video na něj. Dobře, jdu na to. Dobrou. No, nazdar. Lidi, jak se můžete podívat, tak momentálně se nacházíme už na silnici, takže... Fakt jo, na silnici, já myslel ty ho někde na louce. V lese normálně, že jezdíš na hřbitově. Já se už ti to jede samo. Nemusím. Úplně. Tak jo, Víťo, já si myslím, že jízda je připravená, takže můžeme rovnou vyrazit za Humim. Dobře. A Víťo, já jdu rovnou spát, tak jo. Já taky, dobrou noc. Kámo, dobrou to je noc. Lidi, jak se můžeme podívat? Tady, dobrou noc a hnedka spí. Momentálně se už nacházíme na parkovišti a myslím, že... Fakt jo, ty se všude nacházíš, ty se nacházíš na hřbitově, na parkovišti, na lesní pumpičce a... Tak, já se tady přikryju... Jej, už tam je Humíček vzadu, ne? Úplně nic netušit Humíček, ne? Dělá, že spínká hezky. Ježiš, to je hrozný, kámo, to je naprosto šílené. To je šílený prank. Humíček už tam stojí, v kocourokový Boriskový vetričku, on má to tričko furt na sobě v těch videjnách. Má pořád to stejný, on si to nemění. A i minule ne, co jsme reagovali, tak to měl ne. Děj. Ty co děláte, jste normální. Co děláte, jste normální. Víte, co tady děláš, ty jsi unesený klovnama. Víťo, hele, co děláte, blázni, vy spíte. To byl prank. A teď se začne smát. Jo, kámo, já jsem to věděl, že se začne smát, kámo, ten jeho čarodajnický smích. Když budeš spát, já budu mluvit ze spaní. Humi, tady máš deku a jdeš do toho s náma. Tady máš deku, kterou koupíš na stránce fishyshop.cz, jsou tam i moje trenky. Tak jo lidi, momentálně sem přijíždíme, tak pojďme. Už všichni spijou, Humiček už taky spí. Vy nám to
Dobrý den. Kámo, to ne, není možné. Jeden Longer. Dobrý den. Smartu. Jeden Longer. jednu kolu. Na to nevypadáš jak vospale, ale spíš zkouřenej. A to bude všechno. Dobrý. Děkuju. Umíček. Co tam volizuje? Ježiš, ta paní si musí myslet, ta paní si musí myslet, že jsou úplný kreténi. Ale fakt. Jde z nezoru. Hej, to mají domluvený. Přespávačku v autě a ono nás zavedlo zase do KFCčka. Fildo. A to je autopilota, jo? Ne. Ale špatně nastavenýho. Děkuju. Naschledanou. Nazdar. No nazdar. Co? Cože řek? Tak jedem kluci dál. Tak sleduju to jídlo, k tobě úplně sedí, hlavně k tomu tričku. No teda. Který najdete na stránce, vidíte tam teď. Nový šmerč, který jsem si koupil na Fuzzy Shop. No kámo, když jsem to říkal, ty vole. Vítám chodem dole v popisku. Lidi, jak se můžete podívat, tak tohle to je fakt stylovka. Nová limitovaná edice, takže rozhodně běžte do popisku a objednávejte. A co kluci, jak vám chutná KFCčko? Výborný. No teda. Tak to je fajn. Vypadá to, že Lupi ti už vzal kolu. Kámo, já se na to nemůžu koukat. Každopádně lidi, dokud na to nezapomenu, tak mě napadlo vám zmínit, že momentálně na svém Instagramu dělám takovou skvělou nabídku. Ježíš, já žádnou tou nabídku nechci vědět, to přeskočíme. Tak rozhodně běžte, hoďte mi tam follow, protože se snažím fakt většině dávat zpátky srdíčka, neboli lajky na vaše fotky. No já ti dám tak hovínko na to srdíčko, kámo, nemůžu se na nepřijdete. Tak jo lidi, jak se můžete podívat, tak momentálně se už před náma nachází McDonald's a čekáme ve frontě. Takže kluci, asi bychom mohli udělat zase opět to samý, co myslíte? Doufám, že na to zareagujou taky nějak dobře. No, já na to reaguju nejlíp! Bylo to bylo fakt zajímavý, tak jo, koukám, že už popojištíme, protože auta před náma už výjíždějí. Takže pojďme se připravit kluci. Pojď se připravit, bude to zase extrémní. Dobrou noc. Dobrou noc. Naschledanou, kámo, kde jsou mekáčina? Kámo, tady mám pupen. Já bych a to je jedno. Takový bolí to. Třikrát kolu velkou. No. Třikrát velká kola. A třikrát čtyřek. Mumíček spí jako miminko normálně, koukejte na něj. Jo. Ještě nějaké ptání. To bude všechno. To bude všechno. Tak jen naschle, dobrou naschle. Noc. Dobrou noc, kámo, to je tak hrozný, to je tak. Jo. Proč, proč? Já se omlouvám, my jsme proč, Ondřej, prosím. Nás to auto navedlo automaticky se... Jo, automaticky vás tam navedlo, no jo. Zase budem mluvit, Humíček, ne? Děj. Fakt, ty lidi si musel myslet, že jsou úplný kreténi, kámo. Jo, pardon. Dobrý. Tam někdo říkal dobrá sranda, nebo co? A drobný si ne. To je hrozný video, kámo, na to no, se mě nechtělo moc reagovat dneska. Nasledanou. Nazdar. Kysně, pane. Tak jedeme. No, ticho už tady. Ne, promiň, ticho. Zdá se mi to nebo Humy skutečně usnul. Humy? To teda? Tak to si fakt děláš legraci. No, to si děláš ze mě prdel, kámo, že to... Tak, nejdřív mu to tam vytopíme. Tak, nějaký pranky, jo, zase na Humíčka, dívej, pranky, zase bude naprosto brutálně rozlobený Humíček. No Humy, no fuj! Cítím to až sem, Humy. Co? Humy, ty ses posral! Příště si kup na stránce fishyshop.cz plínky. No, Humy! Humy, ty smrdíš! Ty ses normálně vykálel! Ty smrdíš víc jak nějaký prase! Vypij to, prosím tě, to už je dost, ne? Humy, jsme... usnul jsi v McDonaldu, už jsme za McDonaldem. Jsem, počkej, když jsme to, když já jsem šel dělat, že jdu spát s tím mekáčem a... Humy, u tebe je to fakt vtipný, protože to je, uva, hej. Usnul.
jste vtipní všichni. Tak lidi, jak se můžete podívat, tak už jsme si sem přinesli McDonald's, no. Já se na něj fakt docela upřímně těším. A už se netěším na to příští video zase. Tak tady Vítě pustil na YouTube jedno z našich videí. Jo, vy se koukáte zase na... Největší deskovou hru na světě. A upřímně, to video je moje oblíbený. Moje oblíbený video, no. Je taky oblíbený. Ej, jaký oblíbený videa jsou od vás? A strašně moc lidí tam psalo, ať si konečně Humy založí Instagram. Ať už si konečně Humy. Nedali jste tam ten počet lajků, takže nechci to říkat. Na tomhle videu bychom mohli dát takových 50 tisíc, ano. Aby si Humy založil Instagram. Taková druhá šance. Jo, druhá šance. Říkáš, moc, Humy? Moc, no? Moc. Rozhodně běžte a klikejte, protože na Facebooku mi pořád píšete, ať si ho založím, ale musíte proto něco udělat, takže nic klikejte. Proto nedělejte. Přesně tak. Napiš se radši. Lidi, já si myslím, že dnešní video... Jo, jste u konce, děkuju, kámo, mě to fakt nebavilo dneska, a fakt moc ne. Klikněte na tčit lajku, fakt jako... Pojďme co nejvíc lajků pro další takovýhle podobný... Tyjo, ten si tam papá zase, hej, pokud chcete... ...založil Instagram. Pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, no. Tak rozhodně běžte. Odběry, zvonečky, zase fizi shopy, plenky, všechno trenky. Pokud chcete, abych zase ještě zareagoval příště video na fyzio, tak mě to napište dolů do komentářů. Jestli budete fakt chtít, jako já si myslím, že jo, nebo to je jedno. Každopádně můžu poděkovat členům, co se minule připojili, když se připojíte a dáte členství, tak děkuju tady Flagimu, Dominik Všetečka, Anička Petruželová a Veronika Pejchalová, díky moc. A každopádně Denis se s váma zase loučí nějakého dalšího videa, mějte se fanfárové, uživíte život a mějte se skvěle. A já se, bolí mě to, když se na to koukám na tere. Tak zatím, čau, mějte se.